Děkuji, pane předsedající, za slovo, je tomu skutečně tak, já bych chtěl jak poděkovat grémiu, tak Sněmovně, že zařadili tenhle bod, a poděkovat všem, kteří se dělně podíleli na nalezení tohoto shodného návrhu usnesení, které jsme skutečně byli schopni vypracovat poměrně rychle, rychleji, než Sněmovna dokázala projednat otevírací dobu o státních svátcích. Já vás seznámím s tímto návrhem usnesení a potom už nechám prostor ostatním řečníkům. Byla shoda na tom, že z každého klubu by měl vystupovat toliko jeden. Věřím, že toho zvládneme dodržet, jinak budeme jedna, dokud se tento bod neprojedná. Takže návrh usnesení. Poslanecká sněmovna za prvé vyjadřuje solidaritu se syrským obyvatelstvem, jehož velká část žije ve velmi obtížných podmínkách, miliony lidí byly interně vysídleny, či by byly nuceny uprchnout do zahraničí. Turecká invaze tuto humanitární krizi pouze dále prohloubí a zvýší utrpení civilního obyvatelstva, včetně žen a dětí. Za druhé, poslanecká sněmovna odsuzuje invazi Turecka na území Sýrie jako porušení mezinárodního práva. Za třetí, poslanecká sněmovna vítá rozhodnutí vlády České republiky o pozastavení vývozních licencí na vojenský materiál do Turecka v rámci koordinovaného postupu členských států Evropské unie. Za čtvrté, poslanecká sněmovna vyzývá předsedu vlády Andreje Babiše, aby na nadcházejícím zasedání Evropské rady požadoval, aby Evropská rada uložila Evropské komisi vypracovat návrh ekonomicko-politických opatření, jejichž cílem bylo donutit Turecko k zastavení vojenských operací. Za páté, poslanecká sněmovna odsuzuje brutální vraždu Hevrin Khalaf, generální tajemnice strany budoucnosti Sýrie, údajně spáchanou proti tureckými ozbrojenci. Tento zločin, stejně jako mnoho dalších, musí být vyšetřen a pachatelé potrestáni. Za šesté, poslanecká sněmovna kategoricky odmítá výhrušky Turecka vůči státům Evropské unie, že uvolní cestu migrantům do Evropy. Já vám děkuji, toto je tedy konsenzuální návrh a já nyní se ujmu role zpravodaje. Děkuji. Tak, já...